Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videjku se podíváme na pravděpodobně jeden z nejvíc OG desítkových tanků a ve hře a to se jedná, nebo no jedná se o e e E7. je 7 je, což jak se do ty hraješ IE7? Já hraju IE7, protože IE7 dostala v peči 8.3 PBR model. Vypadá naprosto, naprosto, naprosto nádherně. Fakt jako nádherně. za druhý, je IE7 dostala s PBR modelem Rework uh, za prvý armoru. Uh, boky, boky fungují trošku líp. Ten Space Armor tady na boku funguje, funguje o dost líp. Pásy požírají víc damage. Ten tank je celkově širší, jakože prostě ten model je širší. A co jsem slyšel, tak fixli, fixli nějaký jako Amorek, takže nedostáváte tak často munici. Na druhou stranu, i tak jsem viděl i 7 už moc krát bouchnout po peči, i sám jsem bouchnul po peči. Takže. Uh, v pořád Amorek UI je sedmičky, i setting, ale není to tako zas tak strašný. tady tu bitvu, tady tu bitvu na Normandy v četě s Xerotátou, se samotným panem Xerotátou. Jsme zahráli asi někdy minulý týden na streamu a ta bitva byla se myslím dost, dost zajímavá na to, na to, abych vám ji ukázal. tady můžeme vidět, ještě můžeme si tady udělat nějaký cinematic pohled. Na tu je 7 jak krásně péruje, jak se špíní a prostě jo, a to jsem dostal detrek Od uh, na straně 140, uh, která mě bouncla, respektive i ta druhá mě, mě, mě bouncla, a já jsem teďka musel udělat rozhodnutí, jestli chci hrát uh, tady na ty 140, anebo na ty heviny nahoře. A jelikož I7 uh, nemá moc stupňů deprese, má, má 6, myslím si, že dřív měla 5, to jsme s relátou řešili na tomhle streamu. Že j podle mě měla dřív 5 stupňů deprese a teď má 6. Takže jestli PBR buffalo stupeň deprese, to by bylo hodně kůl. Cool. Um, každopádně, tady rána do IS4. Bohužel jsem jí nedal ránu. Na druhou stranu, tím, že jsem jí trekl, tak jí mohl dát ránu táta. Uh, a celkově jako on, prostě když treknete tank, uh, tak jako není to špatně. Uh, v Musím teda uznat, že v tuthle situaci by bylo asi, nebo v této tý chvíli, v této tý situaci by bylo lepší dát ten damage, protože uh, on mu nikdo nedal žádnou další ránu, když byl uh, na treku tý 140 Takže ten trek neměl v podstatě žádný efekt. Tak, ale ta bitva vypadá velmi, velmi špatně. Uh, prohráváme o dva tanky, Enemáci uh, nám 140 pušou vršek, uh, na, na nás tady teďka bude, než full HP mouse. Mají tady uh, Full HP sedmici, skoro Full HP a E3, která je pro změnu Full HP. No, uh, takže já jsem k Serotátovi kolnul, že by teďka bylo jako fajn uh, začít se zekávat toho mauze. Uh, Za ho bohužel bounce nul, ale mně se to tady podařilo. Krásně, krásně jsem využil toho, že do mě nabourá. Tohle to, musím se přiznat, uh, to, že mě otočil, to byl, já, kež by šli vrátit replaye, protože bych vám vysvětlil, co jsem udělal, ale já jsem se nas, natočil tak, aby kdyby ten mouse do mě naboural, aby mě otočil, protože je to rychlejší, než kdybych se otáčil sám. E, tím mě dostal do úplně skvělé pozice za něj, A ačkoliv on teďka jako letí dolů na tátu, tak táta má přece jenom sedmici, která je hodně pohyblivá, a ten mouse za pomoci toho našeho grla umřel. Takže e, jsme tady úplně bez, bez, pro, bez problémů vyřešili mouse. Dávám tady do Boku ránu IS, e, ne IS400, 140 a opět prohráváme. Každopádně já jsem teďka, jako moje rozhodnutí bylo, že bych měl jít pomoct tady s těma 140. -tkama. Tady se mi povedl krásný snapshot kill, což bylo cool a na zádech máme máme padebečko na ránu a ještě tu další 140. -tku. Na tátu teďka dole nalítla i je sedmice, ale teďka nemám čas mu pomoct, potřebuji zabít ten zásobník, protože kdyby do mě pade jako dal celý klip, tak by to bylo hodně špatný. Ale srovnali jsme skóre na 4-4, takže to je 3v3, se tady krásně naboural. Což mi docela pomohlo, takže mu tady dávám ránu. Uh, on mě bouncuje, bouncuje mě i dokonce ta je sedmička goldem zezadu, což je hodně cool. A tím pádem tady ta situace, která nevypadala vůbec dobře, tak najednou vypadá docela vyhratelně. Uh, zabil jsem toho uh, se, bohužel za cenu, že jsem tady vyřešil ty, ty tanky nahoře, tak umřel k serotáta. Z taktického hlediska to bylo ale správně takhle udělat, protože já mám High Ground a já jsem zabil Lighta a Zásobník, což jsou dva typy tanků, který jsou v strašný problém na této otevřené mapě, pokud je necháte žít. To znamená, že teďka jsme v situaci 3v2. Byl jsme s Sarotátu na Discordu, samozřejmě, a on mi říkal, že ten Gerald není úplně špatný, že jako Kempí, ale že prostě kempí tak, se přemysluje a hledá si aktivně rány. To znamená, že já jsem se mohl trošku spolehnout na to grilla. Můj plán byl teďka, že najedu na tu E3 a mám mít na dvě rány, nebo měl bych ji mít na dvě rány. Takže jí tady dám ránu. A díky tomu, že přece jsem hodně pohyblivý tank, mám maximálku 50 nebo kolik, prostě z toho kopce jsem měl asi 56. Tak když se teďka dostanu na záda E3, což právě není problém, tak ji zabiju hečkem, to se přesně taky stalo. A poslední pár na holení už zbývá tamhle ta IS-7, která teda bohužel dává ránu tomu Grillovi, kde jí voplácí hečko. A já se tady, tady ještě pokusím si dojet pro nějaký pro nějaký ten poslední damage. Budu tady chtít jumpovat tady tou mezírkou. A i povede se mi na ní jumpnout, ale ne ho zabít, a, takže ho to hečkem. Takže 5 kg, 5300 damage a tato ta bitva, tím, že to je prostě s i 7 IS7 jsem hrozně let nehrál do teď, co dostala PBR, tak jsem si řekl, že vám tady ten replay ukážu, že dost vás by mohlo prostě replay se starou dobrou sedmicí uh, ocenit. Plus tady to byla docela pěkná bitva průběhem, ani ne tak jako výsledkem, 5300 nemič, je to pěkný, ale šlo tam o to, že, že jsme v podstatě celou, celou bitvu prohrávali a uh, bylo tam hodně kooperace v chaty. Uh, kooperace v četě. Pokud chcete tady tu bitvu vidět live, tak uh, členové se můžou podívat na záznam streamu, uh, ten stream se jmenuje IE7 Only, takže uh, tam si můžete, když tak, tady tu bitvu najít i uh, s live komunikací s Xerotátou, takže tak. Bylo to MK válečník High Calibre, Redley Woltersovka, 16 Base Expo, z uh, máme nějakých 7,5 tisíce damage v součtu, 7,6, takže to je rozhodně pěkný čitařský výsledek, uh, 15, 14, 14 efektivita, 13 asist. Uh, pěkná bitva i z mojí strany. Uh, takže tohle to by byla stará dobrá i 7 A uh, lidi se mě ptají, Pořád i doteď, jestli se je semma vyplatí. A uh, já jsem říkal, že jako, nemá moc smysl, protože je to pra, jako byla to pravda docela, ten tank se uh, byla hodně, hodně zabitá metou. Na druhou stranu, teďka uh, je zase hnedka několik víc důvodů, proč jí hrát. Za první vypadá mega krásně a za druhý co jsem s ní hrál po tom peči, tak dobrý tank, dobrý tank. Takže pokud asi nemáte i semičku, 7 tak teďka můžu potíž mě doporučit. komentářů mi můžete napsat, co si vy myslíte o S7 v roce 2021 co si myslíte o MPBR modelu a jestli se vám tady by ta bitva líbila klasicky, jestli jste to dokoukali celý a a teda. Moc krát děkuji za koukání, budu mu strát za palec nahoru a taky za odběr, protože se blížíme 8000, tak budu moc rád, když to hejteme co nejdřív, takže přede moc krát děkuji a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Takže se zatím mějte a ahoj.